koupil jsem novou paměťovku, můžeme točit to, aleluja. Takže jdeme dál. Židli, já mám židli, já jsem král, král v zámku, já mám židli. Dobrý ráno, koníci. Pojďte do mě, Ečka. Wow. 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 Sedí pěkně suchu. Bele velký peníze. Láháme se fuku. Se mi to líbí, když má život na boji. Jeď Gargano, říkali mi, tam jsou hory, říkali mi. Gargano, zbíhá hlázený kůží. Kurva drát, sedu na to, nevím. Kurva drát, tady se dá jet, ty vole. Cykloturistika. Tady kraje. Je to záhod? Trošku fetu po ránu. Kluci tenkrát, co tě znali, všude, co jsem s tebou byl, What the fuck is this? Tak jeď, kurva! Jdu z kopce, rukle, patřeba. Se zabíjáš, až ty spadneš. Ty vole. Jich chrápal. Dej si vodu.